Čus lidi, vítejte u 10. dílu našeho Let's Play hry The Binding of Isaac Afterbirth. Dneska zkusíme další challenge. Hele, tak teda jsem ani neskoušel. Jmenuje se to Have a Heart. A koukám, že máme 12 kontejnerů na červený životy. Máme upíra. Quad shot, to je krásný. Tohle je parádní. Máme upíra. To znamená, že se budeme léčit zabijením nepřátel. Rozhodně potřebuju bombu a klíč. Nejlépe dva klíče. Jsou peníze. Oh, double drop, ty jo. Wow. To se jen tak nevidí. To se jen tak nevidí. Tak pojď, kámo, poslední místnost. Hele, tady jen vy. Prosím, prosím, kámo, buď hodný a dej mi kartu, která se bude jmenovat Justice. A nebo aspoň bobu, a nebo klíč. A nezabij mě, prosím, mám kvačo, to nechci umřít. Já vím, proč mu ty životy tak divně žloutnou. To jsem si všimnul už. Dobrý, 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 dostali jsme HPčka naspět. To je právě ten vampirismus. Charm of the Vampire se tady ten jmenuje, myslím. Šup da vup. Ale aspoň něco, že jo. Aspoň máme nějaký spacebar item. No, tady chci je zlatá truhla. Tady je další, ale ještě tam je Tinted Rock a já už nemám bombu. Ale třeba z bose dostaneme krabici, že jo, to by nám mohlo dát nějaký věci. Počkejte, já bych se tady měl vlastně léčit na těch mouchách. Hej, že bych ho tady to prostě furt... Já ho nechám spavnout mouchy a budu je zabít a budu se na nich léčit. Cheesy struts. Kam se mám dostat? Mám zabít jenom srdce. Problém s tímhle challengem bude takový, že já nemůžu sbírat modrý ani černý srdíčka. Jau. To znamená, že budu mít daleko těžší získat Devil Room. Protože vždycky, když něco hitne, tak to bude za červený životy, že jo? Modrý a černý životy vám vlastně chránějí ty červený, no. Ty jo, ono už se léčit tady z normálních much, to dřív nešlo. Tak, myslím, že mám po Devil Room na tomhle patře. Ta šance už je teď fakt mizivá. Ty já potřebuju klíč a bomby úplně. Když tak můžu do těch arkád. Kdybych tady nic nedostal. Já myslím, že tenhle challenge spočívá v tom, že asi žádný dropy. Co se týče srdcí. Nedostanu. Ta moucha kopíruje můj pohyb. Sice trošku opožděně, jo. Ale úplně mě kopíruje. Moment, já mám jednu bombu. O, další bomba. Tyjo, já jsem ty bomby dostal, dobrý. Dobré, pane, dobrý. Hej, nice. No tak tohle je úplně paráda. Pěkný, takže teda dá do obchodu.
Dobrý, jdu pryč. Měj se. Čus. Sleva! Moment. Já si za 5 centů můžu koupit 2 centy. To teda já se koupím ve slevě. To je nějaký trinket? Co to je? Já jsem si fakt koupil za 3 centy 2 centy. Nevím proč. Nevím proč. Proč, jak to, že se něco takového vůbec může objevit v obchodě? No, modrý životy, já je nemůžu sbírat. Nemám rád tenhle challenge. Nemůžu mít moje oblíbený modrý životy. A pravdu bych řekl, že tady neexistují žádný dropy srdcí. Tě. Protože přece za bossa už na prvním patře bych dostal drop. Ježišmarja! Tohle to si nemůžu dovolit, takový zbytečný damage. Jaj, tak jsem ztratil svoji poslední bombu. Jsem myslel, že tam bude taková ta úžasná věc. Item room, ne, secret room. Hlavně, že mám kartu, která mě zdvojnásobí bomby. Jsem ji vůbec nepoužil. On tady nebude chargeovat? Snad ne. Jo, bude. Zůstaň si tam hlavně úzku. Zůstaň si tam. Sní tě kostka masa, sní tě kostka masa. Range upgrade, ok. Čím to je, že najednou dostávám všude ty dropy peněz? Jakože double dropy. What the fuck? Jsem nesebral žádný item, který by to způsoboval. Přeci. Ne! Já už vidím, jaká by byla úplně úžasná, úžasná taktika na tenhle ten run. Respektive challenge, protože... Že jo, máte úplně mrtě životu, tak jediný co chcete, tak je Devil Room. A tam vyměnit svoje životy za nějaký itemy, že jo. Purity. No. Rada. Bych potřeboval bombu. Jako já respektive můžu mít teďka dvě bomby, když tu kartu použiju. What? Tady. Tak, co pak tady už... Oh, něco novýho! Co to je? Glowing Hourglass. Turn back time. Turn time back. Co to psalo? Turn back time. Cože? Snad turn time back? Fuck! What the fuck is this item? I have no idea, but I am going to try. On the boss. But first, let's visit the shop. Right here. Oh, sklenička na mouchu. Hmm.
Tak stačí, ne? To bylo. 6 bomb. OK, do chopu. What? Ne! Proč mě to teleportovalo zpátky? To jako teleportuje zpátky? K čemu je to dobrý? Ještě, že jsem to použil aspoň ze začátku, tyjo. Kdybych to použil nějak ke konci, že jo, tak bych si úplně říkal, tyjo, už byl skoro mrtvý a ono mě to teleportuje zpátky. Tamhle vylevali tento drop, by the way. Žer bombu. To bylo jen tak tak, tyjo. Ale to vyšlo dobře, to vyšlo dobře. Jo! A pojď, ať je tam něco za životy. Jo! Jo! Takový úžasný věci tady jsou. Hlavně tady ta. Jo! Dobrý, já teď můžu sbírat i modrý srdíčka. Oh my god, we fucking win. Won. Ještě zajdu do tý krasů. Tam by taky něco mohlo být. A mám pocit, že někomu se nelíbí tady ten nový zvuk, co dělám to. Smůla. Oh, hele, co to je? Faded Polaroid. You feel faded. Nevím, co to dělá. Je to pro mě úplně nový. Oh! Tak jdem dál, tajnou místnost nehledám, je tady, žijo, ne, tak ne, tak ne, tak tady bude. O, hele, teď jsem nějakej to, průhledný. Teda jsem jako chameleon, splývám sokoly. Utratil jsem 3 bomby, abych získal 3 peníze. Se těším do další item room, protože bych tam měl mít na výběr ze 2 itemů, díky tomu there's even more options, co jsem si koupil v obchodě. Takovej ten otazníček v žlutým rámečku, že? Žo. Oh, free money, dude. Nevím, přijde mě to docela useless, tady ten item. Tady ty modrý svítící hodiny. Přesýpačí. Ne, já jsem je měl farmit, abych měl úplně mrtě života. No, ten item je takovej, jakože... Tyjo, health upgrade. Já ho měl, možná nechci. Ten item je takovej, že ho využijete maximálně na Devil Room, že ho, když chcete, ten teda na Crush Room. Když chcete zdrhnout, nebo arena. To asi tak všechno. Hele jo, schválně. Nedostal jsem černý srdce, když jsem zničil ty hovínka. No, než půjdu na bose, tak chci rozhodně najít item room. Tak a z druhého vypadne trinket, že jo? Jo. Já už asi vím, co dělá ten trinket, který mám teďka, jo? Když se jakoby tak... No, když splinu sokolím, tak to hodí nepřátelům confused efekt. Že vůbec nevědějí, co se děje. Jsou úplně confused prostě. 1+1 rovná se vykřičník. Tak. Teď už umíte matematiku. 1+1 rovná se výkřičník. Já jsem z nějakého důvodu toho vlevo vůbec neviděl. Takže mě pokousal. Tak rozhodně berem parazajta. A teda dál, nic víc na tomhle patře nechci. Je tam health upgrade, na to nesmím zapomenout. Lítání by taky nebylo na škodu. Yeah.
A když já ten health upgrade nechci. Vy koukejte, kolik mám životů. K čemu mě health upgrade? Jau. Hele, v Curse Room jsem, jo, tam jsem byl přece. Jdem dál. XL Patro. Moment, jak to, že ta jedna mince byla prostě jenom jako jedna mince? Že to nebyl double drop. Teď mám přece humble... bundle, nebo tak nějak se tam jmenuje ten item. To znamená, že mám dostávat double drop všeho. Ještě mám contract from below. Což taky nějak něco takového dělá. No, jak to, že... Jak... What? Stupid? Ta hra je rozbitá. Ten contract from below způsobuje to, že dostanu třeba, jo, kdybych dostal za dokončení místnosti jednu truhlu, tak to tam spavne automaticky druhou. A ten humble bundle, nebo co to je, tak to dělá to, že třeba bomby, klíče, peníze najdu ve svazcích. Vždycky pod volu. Srdíčka taky. Co se týče červených srdcí, jenže ty v tomhle ranu neexistují. Tak a teď bych... Tak... Ne, ona ho snědla ta moucha! Já ho nechtěl zabít. Jsem chtěl farmit pro životy toho cápka. Protože vždycky, když se rozloží na tu kupičku masa, tak se to počítá jako kill a já z toho dostanu heal. Každých 7 zabití dostanu půlku červeného srdce. Au. Tak a jen ty sýble moucha. Oh. Birkhamu, championship. Ne, companionship. To spavne ty mouchy a pavouky. Přátelský. Cože? Jsem to nějak nečekal, že na mě načarduje. Tak, co tady? DPSko nebo... Spíš tohle. Tože to je další ten, že jo, co bude okolo mě lítat. Orbitální item. Hele, petrifajku! Super! Krát, že na to už je trošku pozdě. Tady bych se taky mohl asi léčit docela, když ho nechám pořád spavnout ty malý bobky. Hopla. Technology 5? Jo. Občas vystřelíme laser. Ne, jo, já ho střílím furt, ale on může být random. Jakože to může udělat... Nějaký special laser. Ne, já ho nestřílím furt. Tady to... Tady to s tímhletím můžu vytvořit zkratku. Co s čím mám teď bojovat? S mámou. No. Takže já přeskočím fight s mámou. Protože stejně nedostanu nic užitečného, když ji zabiju. A rovnou půjdu do dalšího patra, jelikož mám sejmout srdce. Takže moment, já si dojdu pro to modré srdce, co se tu někde válí. Teďka, moment, tady ještě jedno. Teďka naházím všechny zbylý peníze do automatu. Tyjo. Co je to za prášek vůbec? Fuck my life! We fucking lost!
We fucking lost. A to fakt tady vidíte, jak to dropuje ty prostě peníze, mi to hodilo na zem. To mělo vyhodit červený životy normálně. V tomhle ranu neexistujou prostě červený srdíčka. Co se dropu týče. No, to je fakt skvělý tohleto. Ježiši Maria! Teď nevím, jestli mám vůbec přeskakovat tu mámu, protože já bych potřeboval Devil Room. A tam nějaký pořádný věci, nebo prostě získat nějak víc životů, což teda jako opravdu nevím jak. Zabijení mě přátel, takže... K čemu mě teďka tak ten Space Brighton? A tím takhle vytvoříte zkratku. Battery, proč to nemůže mít full health? Kámo, addicted, taky nevím, co tohle prášek dělá. Mně se klepe hlava. Ježiš, nerozbilo mi to nějak slzy? Dobrý, nerozbilo. Zase nový prášek, co to je? Komsárky. Whatever, jdem experimentovat, jdem třeba do tady toho hnědýho. What? Cože to není zkratka? Ježiši Maria, já myslel, že tím přeskočím patro. Oh my god. Teda ono to funguje jinak, než jsem myslel. To je prostě portal gun. Jo, úplně jsem tady. A jdou ne, jsem tady. Co je můj minulý Space Barite? Oh my god. A už to vypadalo tak slibně. Hodinky. Má vůbec cenu zabít toho Greeda? Stejně z něj dostanu peníze maximálně. A možná mě trefí ještě. Oh, životí. Oh, karty. Lovers. Ne, kdybych dostal kartu Lovers, tak to stejně na zem hodí peníze bez tak. Fucking bullshit, dude. Fucking bullshit. Proč v tomhle ranu existuje debilní prášek hematemesis? I hate my life. Hate this run. I hate him at mission. Ne, proč jsem šel, o, dobrý. Tam ani nemohla být cesta k bossovi, tam vůbec nemělo smysl chodit. A naštěstí, ho, to je záchrana. Ne, ta mocha nesmí nějak hloupě zabít. Dobrý, tak, sakra, zabil. To prčic, pitomej ten parazit. Moment. Chci něco vyzkoušet. Jo. Tady položím bombu. Seberu. Teď se teleportuju. Vrátil jsem se v čase. Bude tady ty... Holy shit, ono je to tady znova? O, oh, tak to je dobrý item, kámo. To je dobrý item, jak kráva. To můžu a... Hej, to půjde nějak abusovat. Toho bude úplně zneužívat. Holy shit, já na to přišel, že to úplně není shit item, ale je to dobrý item ve skutečnosti. Nový prášek, Balls of Steel. Oh yeah. Balls of Steel.
vtipný. Mňam, mňam. Du. Tady je monster 2. Aha, to je vlastně doubleta. Doubleta. XL patron. Proč tady dropnul health upgrade? Mně se to nevyplatí ani vzít, když mám ten prášek Bulls of Steel. Mně se to nevyplatí. Oh shit! Oh, tady je Tinted Rock. Okej. Je asi úplně jedno, co si vezmu, třeba Polaroid. Nesmím se zranit. Dobrý. Tak, Agapi ovoce vezmu, protože můžu. Tak jo. Co když se teďka teleportuju zpátky? Nic. Jsem myslel, že by se třeba refreshnula ta Divorum. To by bylo docela OP, ty vole. To by bylo OP jak kráva. Ty vole, to by bylo drsný. Nevím, jestli se s tím dají do nekonečna farmit bossové. To musím někdy vyzkoušet. Já teď nesmím zapomínat, že mám toho Little Brimstone. Tak je můžu jak tin. Vlastně Balls of Steel můžu použít kdykoliv, co? Když už teďka nám dali červených srdcí. Co to bylo sakra za manévry? Motherfucker. What? To nebyly ty dva stejné prášky? Já myslel, že to byly... Okay, no. Pohodně. Hopla. Hejsa. Hopla, hejša do brondýša, mám řešopé mrtě bomb. Jo. Co to je za range? Jo, to je furt ten bug, oni to neopravili. Jo, vlezete do místnosti, kde je tady ten klon. A prostě pokud držíte šipku pro střelbu, tak ta slza, ne že letí tady od něj, kde on stojí, ale ona letí už od půlky místnosti, takže vy se tomu většinou nestihnete uhnout. Tohle je bug. A už je ve hře dost dlouho. A je tady Tinted Rock, super. Toho můžu farmit pro životy. Pokud to nezabiju omylem. Což už se stalo. Já ty místnosti bych měl procházet prostě znova, abych si viděl životy.
Já mám těch klíčů nějak moc, ne? Tyjo, kde jsem to nabral? Sakra, nevím, co dělá číslo 3. Vůbec nevím. A ani to nechci zjišťovat. Já se tady těm místnostem většinou stejně vyhejbám. Ne, to jsem udělal špatně, ne, udělal jsem to dobře, dobře jsem to udělal. Budou tady znovu, ale úplně ten samý šampion tady je. Tak jo. LOL! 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 Mně přijde, že tady ty vnitřnosti mají jinou texturu prostě. Hele, za jedno srdce se tam můžu podívat. Ne, proč tohle místnost? Já to zvládnu, aniž by mě něco zranilo. To je borec, kámo, borec. Boreček, jo. Pet Trip! Je vlastně úplně... Pet Trip je nejlepší prášek, který teď můžu mít. Teď to je přece ten full heal. Když budu mít úplně mrtě málo života. Nice! Fallen! Hustý! Ani mě nezranil, kámo! Team room! Hej, teď, když použiju... Já teď ty hodinky nechci použít, protože... Tady jsou úplně hustý věci! Tady jsou úplně mrtě, ta kosa hlavně, ta kosa! Oh yeah! A tady to... Nechci. Na tu curse room kašlu, jdem dál. Snad s tady tím zvládnu zabít mámu. Teda srdce. Srdce. Tak všechny peníze půjdou do tohohle, potřebujeme pretty fly. To byla skoro pretty fly. Co to je za prášek vůbec? Oh, ten je neznámý. Pochcel jsem se, super. Tak já jdu pryč, no. Nehe, tears down. What? Ty kosy jsou úplně moc OP. To je best item ever. Fakt jeden z mých nejvíc oblíbených itemů. Thank you.
Dobrý. Dobrý. Tu New Pills. Další černí za náma každopádně, což je fajn. Kouknu ještě, co nám tady zbývá. Onen Streak a The Guardian, to bude asi další challenge. To Speed, no spíš to Brains challenge si nechám až úplně nakonec, tam se mi vůbec nezamlouvá. A Speed asi bude předposlední, tady ty dvě bych řekl, že budou následovat. No, já se s vámi loučím pro teda dílu, uvidíme se někdy příště, do té doby se mějte hezky česky a zdarit se.